Co se jednou takhle letíte? Helikoptérou a najednou se zřídíte. No jo, ale co teď sakra budem dělat? Radši jdu zdrhnout od zombíků a jdu si postavit nějaký raf. Vítejte lidi u dalšího videa. Dneska tady máme hru, která se jmenuje Zombie Raft. V pětý hře se já budu snažit bejt na raftu a utíkat od zombíků. Je to takový trošku divný, že vlastně budu na raftu, když tam žádná vlastně jako voda ani není, ale budeme se snažit přežít. Ten raft si budeme furt neustále upgradeovat, budeme tam najímat nějaký nový lidi a pak si budeme zároveň dělat i svoji vlastní bejsku. Tuto hru jsem našel úplnou náhodou a vypadá fakt dobře, takže jo, pokud byste chtěli pokračování, tak hoďte tam ten like, protože by mě docela dost zajímalo, kam až se vlastně v podstatě můžeme dostat tady v té hře. Takže hoďte tam ten like, hoďte samozřejmě i odběr, protože je to zadarmo. Mrkněte se ještě tak dolů do popisku videa na merch a my už se nebudeme toho vrhnout. Hej, na začátek musíte spozbírat tady tyhle ty všechny nějaký klády a vlastně ve finále vy si musíte postavit tady tohleto a vlézt dovnitř a takhle se vy vlastně pohybujete vpřed. No a samozřejmě potom vždycky random nacházíte takovýhle různý jako nějaký plošiny, na kterých vlastně si můžete sbírat další věci a jo, potom ty věci můžete využít na tom právě vašem raftu, aby si zase mohli udělat nějaký pořádný upgrade. Jako konkrétně tohle. No a vlastně tahle ta věcička, tady ten drop, když to tak blbě řeknu, tak tenhle ten drop je vlastně to, že on po té cestě, když potom někam pojedete, tak neustále bude sbírat po cestě klády. A je to vlastně takový automat, který vlastně nám vám dává prostě další věci na ty další upgradey. Takže prostě věcička, která se fakt jakože hodně dost jako teda jako, jak to říct, hodí, no, je to fakt super. Ale hele, přímo před náma už je nějaký týpek, takže toho týpka bychom asi nejspíš měli zachránit. Takže kámo, pojď, budeš tady s náma, no a já ho můžu přiřadit právě tady do tohohle kola, aby právě pro mě hezky jako tady šlapal a my nemusíme už šlapat, že jo, takže skvělý a my se můžeme věnovat tomu, abychom tady konečně to takhle nějak tady víc rozšiřovali. Takže pojďme samozřejmě sebrat jak ty dřeva, rovnou to můžeme investovat tady do tohohle, potřebuji teda samozřejmě ještě další dvě dřeva, abychom to teda postavili. Teoreticky už teda jenom jedno, problém je trošičku to, že teda ten dráp je docela dost jako pomalej, ale já doufám, že prostě časem si to potom bude moc upgradeovat a bude to rychlejší a my jsme jako postavili úplně obří plošinu, kterou vlastně potom využijem na to, aby k nám přiletěla nějaká helikoptéra. Již má zombík! Kámo, dělej zabo! Zabo, zombík má tady po nás už jde a my z nich dostáváme coiny z těch zombíků, zajímavý. A těch zombíků už se začíná jako jít víc, krásno. Další zombík, co by se takhle úplně totálně vlez, takže docela jakože zírám. A teda ne, že ne, jo, nějaký já a nějaký dřevo je, že za zombík. A mě nesmí sníst tam toho týpka, ty kráso, kdyby tady pro mě, prosím tě, tady potom jako šel, že by kdyby pro mě tady pracoval, to jako nechceš. Jinak nevím, co se teď tady ukazuje, ale počkej, já toto jsem měl fixnout, return to base, jo, radši se vrátíme zpátky, protože ty kráso, z ničeho nic, tady prostě tam furt dostala jsou ty zombíci, takže musíme se rychle vrátit zpátky, když má mě ten zombíka s náma nejde, to by bylo hodně špatný. No a my se vrátíme teda v tuto chvíli teda na baseku, kde teda jako by si můžeme rozšiřovat tu baseku, může být prostě fakt jako velká a hlavně si můžete upgradeovat potom na tom ty věci, které potom vy jako potřebujete potom dál, že jo. Level up jsem získal, takže skvělý, ok, takže co to tady teda máme, získali jsme teda nějaký další coiny, takže pojďme je samozřejmě sebrat, sebrali jsme i nějaký tady to dřevo, takže taky super. Máme teda 13 coinů, což asi se podle mě bude potom do budoucna fakt hodit. Odemkli jsme si ten kraftící ten workbench a máme teda to, že si můžeme koupit jet engine, což teda je docela dobrý. To teda celkem zírám, že už takhle jako od začátku jsme získali teda jet engine, což teda asi nejspíš teda nahradí to, co jsme jako tam měli to kolo, že v podstatě ten motor mi bude teďko pohánět ten můj raft, chápu to dobře. No pojďme to teda vyzkoušet, jsme teda úplně na totálně jiném raftu, úplně novej ho máme a jsme i v jiný lokaci, takže pojďme to tady teda jako postavit a hej, ono to fakt jede samo. Hej, tak to je hustý, že teda v tom případě jako vidíte sami, že prostě furt neustále teda jako to asi potom pojede samo a nemusíte nikoho, ne, já jsem to chtěl sebrat a on to jede automaticky dál, to je zlu. To je takový to, že prostě jsem tam prostě nešel, takže jako úžasný a jako teď nevím jako jak tyhle ty věci dostanu zpátky, ale počkej, přímo přede mnou je další plošina, na kterou teda když skočím, tak by se mi možná mohlo dařit. Počkej, já toho zombíka tam nechám a já toho teda všechno seberu. Yes, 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 kámo.
takových pokladů. A dokonce i nějaká čestá je tady, která je teda samozřejmě za reklamu, takže na tu reklamu já v tuto chvíli teda kašlu. Toto nevím vůbec, co je to, jak nějaký jako to, jako metal, nevím, to asi řešit nebudu. A pojďme se teda vrátit zpátky a asi jedeme teda dál, jo? Vždycky to musíte teda stihnout tam přeskočit, i ty zombíci se zastavějí, takže jo, tohle je docela fajn. Kam to dřeba? Hej, tak to je mega hustý, toto je mega hustý. Pojďme to tady upgradeovat, samozřejmě díky tomu zase budeme získávat další věci. Můžu upgradeovat i tohle, tady je konce nějaká česta zase. Jo, hele, kámo, takovýho lootu, yes, kámo, to fakt jako beru. Jde fakt úžasný, škoda, že tady jsou věci za reklamu, ale řešit to nějak nebudu. Ještě další zombík, bože. Co by se mi teďko docela dost hodilo, je to, že aby jsme teda jako měli v podstatě jakoby nějakýho člověka, který by tady se mnou teda jako mi pomáhal bojovat. Protože v tuhle tu chvíli tady nemám nikoho, kdo by mi tady jako pomohl v tomhletom. Což je takový docela dost na prd. Ale hele, další zombík, počkej, já jdu dál, jdem se sem dostat. Čau, kámo, nazdar. Můžu přeskočit, prosím tě, dělej. Dostat se ne! Ty jsi to nestihl kvůli tomu zombíkovi podělanýmu. Hele, můžeme si postavit nějaký další věci? Můžu postavit tady tohleto, jasně, to je jediný, co teda v tuto chvíli teda stavit můžem, což jako nevadí, že jo? Hele, pojď se dostat rychle sem, jasně. A jo, vlastně on automaticky, jak se sem dostane, tak automaticky jako už jako to je všechno, no, což je docela dost takový na prd. Ale tak nevadí, hele, v pohodě, vezmu si další dřevo. Já si postavím teda další ten hák tady, který je teda má být teda tady, ten za další 4 dřeva. Zároveň teda tady je teda další věcička za, počkej, já proč se to nechce stavit, trošku nechápu, dobrý, je to v pohodě. Aha, loot, skvělý kámo, takový lootu zase, takže to je úplně takový parádička. Hele, ještě toho zombíka rychle dobrý, hele, super. Hele, já to vidím možná na to, jestli se náhodou teda nevrátíme zpátky, protože teďko mi to tady přijde jako fakt jako obří chaos, ale hele, ještě to držím, jo, ještě to držím, je to fakt chaos hrozný, jak tady je prostě strašně moc těch zombíků, ale co na druhou stranu, já bych jako hrozně chtěl, aby jsme jako ještě právě sebrali nějakého toho člověka, jo? Jako třeba tečko tady, ale pod další člověku. My právě potřebujeme ty lidi, aby jsme získali právě level upy právě v té naší base. Jo, my potřebujeme 5 lidí, aby jsme teda udělali level up, což tu chvíli teda máme 3 lidi a tam na base máme jednoho. Takže potřebuju ještě jednoho člověka někde sehnat, aby jsme to takhle mohli level upnout a bude to v pohodě. Hele, hele, můžeme to tady zase teďko vylutovat. Říkám, dostan se tam k tomu, dělej, vylutuj to pořádně. Samozřejmě čím víc lootu budeme mít, tak tím víc potom můžeme dělat víc na té base, takže jo, to se kámo taky hodí jak svin, takže dobrý, to bychom měli, máme to takhle všechno vylutovaný, vrátíme se zpátky a počkej, můžu u té čestky dát, že nechci? Ne, nemůžu, no tak to je fakt jako dost otravný, že tady furt ta čestka jako v podstatě je, no to je fakt úžasný. Ale zatím teda toho jednoho člověka teda neustále nemůžu teda sehnat, což je teda fakt jako dost otravný. Počkej, pojďte na tu stranu. Já by the way můžu k těm strojům přidat asi nebo přiřadit i nějaký ty lidi, který jsme vlastně nabrali, což bychom teda mohli zkusit. Že bych je teda k tomu přiřadil a oni by teda jako tam na tom nějak jako pracovali a jakoby, že by to automaticky asi jako sbírali, vypadá to na to, jo, vidíte sami, že oni fakt jako asi tam jako začnou jako sbírat, takže to se mi začíná celkem líbit, že to vlastně já nemusím jako už tím pádem sbírat a rovnou se mi to bude přihazovat, takže to je super. Hele, další člověk, poslední člověk, kterýho potřebujeme do týmu a jo, jedem asi zpátky, tady rychle SOS, zavoláme si helikoptéru. A letíme odsud. Nádhera, kámo, takový klidiček, co jsme zachránili, to je fakt skvělý. Ty krásou, hele, já jsem spokojený. Takže uvidíme, jestli tady dostane teda level 2. A co za ten level 2 vlastně získáme, na to jsem celkem zvědavý. A je tam level up, parádička, získali jsme docela dost těch coinů, takže skvělý. A odemkla se nám jakoby další jako nějaká tady část tý basky, co jsem tak jako viděl. Jasně, hele, tady už jsem to hezky takhle jakoby udělal ten ostnatý drát, takže to se mi taky líbí. Ale za 15 dřeva můžu udělat tady to, co se mi otevře a weapon lab. Takže my můžeme mít jakoby v podstatě novou zbraň teda za 100, za 100 coinů, což tu chvíli teda fakt jako na to nemám. Ale co si můžeme dát teda v tom workbenchi? Armory? Počkej, new blueprint. Takže my chceme říct, že už možná ty lidi, co tam teda najmeme, jako vždycky, nějak jako někde seženem, takže by možná mohli konečně bojovat za mě? To by bylo opravdu dobrý. Nějak další věci, to tady teda máme, tak teda bohužel teda jako nějak jako zatím teda koupit nemůžem, protože to fakt jako docela dost stojí a my na to prostě nemáme, takže je to celkem škoda. Tak či tak, ale my se vrátíme teda zpátky a jedem zase dál. Jsem tak koukal na tak na levelu 3, se nám tam potom odemkne nějaká další lokace, takže super, nebo další lokace, další jakoby možnosti právě na té base, takže uvidíme co a jak dál. Hele, já rovnou teda upgradeuju tohleto, rovnou i upgradeuju tady tohleto,
Prostě upgradeujeme to, co můžeme, co nejvíc. A jo, tady potom potřebuju coiny, no, který fakt jako reálně nemám. Koupíme i tohleto, protože na to taky máme, to je úplně v pohodě. Ať se nám to tady prostě co nejvíc jako lootuje, když už teda máme ty věci takhle hezky nazbíraný, že jo. Ale hele, armory, kámo, takže tím pár mrvnou nějaký ten týpek by pro mě už takhle mohl krásně pracovat, když má. Můžeme říct, že jsme v té lokaci, kámo? Proč jsme v lokaci, kde prostě jsou nějaký obří houby? To jako WTF? Hele, máme teda armory, tak pojď tým, kámo? Počkej, assign, jasně, počkej, toho týpka jsem tam teda přiřadil. A on teda rovnou teda bude mít asi nejspíš nějakou teda zbraň. Jo, hele, má baseballku. Má, vzal si baseballku a asi nejspíš bude ochraňovat ten náš raft. Takže to je super. V tom případě můžeme prostě pokračovat dál. Jak to říct, jakože můžeme jakoby prostě neustále mi jezdit a vlastně oni se o to budou starat sami, jo, hele, čiš na to, no má, tady bojuje s tím zombíkem, takže já jsem spokojený, to je paráda, takže když tady budeme mít víc lidí, hele, tam dokonce jsou 3 lidi, kámo, tak to je jak hustý, ale tak počkej, vezmeme si 3 lidi, aha, počkej, 3 lidi můžeš pít jenom za reklamu, no tak to je fakt úžasný, takže je nezachráním, to je fakt nádhera, to prostě chceš, no, jako co chceš, no, tak to je fakt paráda, hele, dáme sem jet engine, ten si myslím, že by mohl být dobrý, aspoň se nemusíme starat právě o tu jízdu, iž má týpek tamhle, oni, ne, oni ho kousli, do háje, počkej, a to byl ten můj, ne, to není ten můj, takže já ho možná měl asi zachránit, nebo já teďko jsem tomu moc jako nerozuměl, ale no chudák týpek teda, jako to teda bylo velmi krušné. Pojď tady další týpek hezky ke mně, tak a prosím tě, ty budeš zpracovávat tady to, budeš to tam hezky sbírat. A nebo jsem si říkal, jestli jsem ho náhodou neměl přiřadit právě taky k té obraně, protože možná ta obrana se bude víc hodit, no ale pojď další týpek, který bude asi nejspíš do té obrany, takže dáme zase asi teda jako assign, jo. Jakýž, aha, on může být jenom jeden, aha, dobře, tak jenom jeden člověk na tu armory bohužel může být, takže dáme teda další armory tady, rovnou to teda postavím a rovnou tam teda přiřadíme teda, aha, tak já to nepřiřadím, protože já nemám loot, jo, to chceš vědět, kámo, takže vezmeme si tentokrát loot, kámo, omlouvám se, nezachráním tě, je taky trošičku naprd, že vlastně vy ho nemůžete zachránit, můžete si vzít ten jeho loot, to mi přijde trošku jaký na hlavu, ale co se dá v tuto chvíli jako dělat, že jo? Takže přiřadíme tam dalšího týpka a jo, máme teda dalšího obránce a bude to v pohodě. Zatím teda nemám moc jako teda těch lidí, jako nenazbíraných, tak koukám, tak máme, no, proč mi to ukazuje, že jo, jeden je jako volnej, chápu, takhle, jsem si bavě říkal, jako jak to mám jako chápat. No, máme teda na lodi momentálně 3 lidi, což je docela dost málo, nicméně my koupíme tady tohoto, tam to přiřadíme dalšího. Vidím to na to, že spíš si vezmu asi kámo zase loot, jako promiň, omlouvám se ti, prostě potřebuju loot, nezachráním tě, máš sám o sobě teda fakt jako dost velký tadyhle ten raft, ale kámo, smůla, prostě jdem dál, chudák, kámo, týpek jako zabijou, má on tam běží a prostě má dlouho sežrat, ježiš, má, to je chudák, o, taková škoda. No nic, já teda upgradeuju tady tohleto, aby jsme teda potom mohli teda samozřejmě odletět, ale jo, nevím, kdy to teda uděláme, já spíš teda přijmu tady dalšího týpka. No a asi nejspíš teda budu zase upgradeovat, takže přidáme tady tohleto, ano, můžeme dát assign, jasně, parádička. Hele, docela se to daří, jo, musím říct, že se mi to docela tady jako daří, jenom potřebuji teda víc těch coinů, jo, ty coiny v tuto chvíli teda fakt jako vůbec nemáme a nějak je teda jako potřebuji tady teda jako dávat, jo, když máte to zase, kámo, za reklamu ty 3, ne, no, no jasně, no, takže bohužel, kámo, omlouvám se, ale nic nebude. A moje ochranka docela teda jako jede, s ochrankou jsem teda docela dost hodně spokojený, protože moje ochranka, ta tady teda jako docela dost jako všechny fláka, takže skvělý. Seberem teda dalšího týpka, takže kámo, pojď hezky a já to asi vidím teda na to, že teda pojedeme teda jako SOS, jo, pojedeme teda, poletíme teda domů. A jsem zvědavý, co se mi teda upgradeuje nebo otevře teda doba. Očekávám, že asi nebudu mít ještě dostatek pručný počet právě těch lidí, já právě nevím, kolik potřebujeme na level 3. Ale necháme se překvapit. Jsme teda doma, takže nádhera. Kolik máme teda těch lidí? Asi podle mě level up nemám, co? Nebo a? Ne? Je tam level up, tak skvělý, už jsme potřebovali 10 lidí, tak nádhera. Hele, tak sebereme ty coiny, které jsme za to teda dostali a můžeme teda, moc to teda neupgradeuju, protože koukám, že zrovna my potřebujeme lana a ty lana my nemáme, no tak to je fakt úžasný, no. To je tím, že jsem neustále bral nějaký další lidi, no a nebral jsem prostě lana nebo ty zásoby, no. Jinak, hele, koukám, že můžu dokonce dřevo i prodat, takže já prodám asi 30 dřeva.
máme aspoň teda coiny a v tom případě my si můžeme teda upgradeovat právě tu naší zbraň a už máme teda, koukám, že zbraň má nějakou tu baseballovku právě s nějakýma hřebíkama, takže to bude dávat daleko větší damage. No ale pokračovat, když tak budeme lidi někdy příště, já doufám, že se vám tato hra líbila, protože pokud by se vám líbila a chtěli byste pokračování, tak hoďte samozřejmě like, no a my se uvidíme, když tak někdy příště, tak zatím, čus.